Přeju vám nádherný čas a dneska si to uděláme trošku odpočinkové. Děkuji za krásnou knížku paní Ireně Novákové-Kafkové. A otevřeme si mapu duše. Sem tam si něco přečteme a já se sem naprosto jistá, že vás určitě něco osloví. Je to takový výtah ze všech moudrostí Vladimíra Kafky. A já jsem moc ráda, že tahle knížka vznikla a děkuji i za krásné věnování. A to platí nejen pro mě, musím říct, že i pro mě přišlo tohle věnování v pravý čas. A říkám, neztrácejte směr a cíl. A to je asi základ pro celý život. Takže děkuji moc a podíváme se, co bychom si tady mohli tak jako náhodně přečíst. Tak třeba tady. Úmysl je základní světelnou silou našeho vědomí. Uvádí veškerý život do pohybu a je jediným jádrem existence stvoření. A to zase hezky souvisí s tím, neztrácejte směr a cíl, protože úmysl, a to je ta chvíle, kdy to chcete tělem i duší, srdcem i tím reálným životem, děláte proto úplně všechno. Nejsou tam žádná ale, nejsou tam žádné výmluvy. Tak právě to obrovské chtění celým tělem, bez výmluv, bez pochybností, je tou silou toho našeho přání, tou existencí a tím tvořením. Takže možná tohle někdo potřeboval dneska připomenout. No a dostáváme se do vědomí a vědění, tak dobře. Tak třeba tady. V životě je nanejvýš moudré dospět k ochotě odložit vyžitou minulost a na ničem nelpět. Mít odvahu opustit dosavadní pravdy a začít znovu od nuly. A to bych řekla, že je velká moudrost, protože často sami sebe brzdíme tím, že jsme o něčem přesvědčeni a myslíme si, že když změníme názor, tak budeme v očích ostatních, ale i ve svých vlastních vypadat jako zrádci nebo jako někdo, kdo mění názory. Řekla bych, nenosí se to, aby se měnil názor, víra, přesvědčení. Ale vezměme to tak, že život se neustále mění a odžívá. Vaše minulost je už odžitá. Vyžitá, to je ještě lepší slovo. Je moudré dospět k ochotě odložit vyžitou minulost. Už v ní vlastně žít nemusíme. A tím, že jsme ji odžili, vyžili, tak jsme z ní získali tu moudrost. A mně vlastně přijde nadmíru logické to, že z té minulosti se máme poučit. A součástí toho poučení je třeba i to, že na něco změníme názor. Že třeba přestaneme na něčem lpět, opustíme dosavadní pravdy, a začneme znovu od nuly. Právě jsme se něco naučili, takže už se to nemusíme učit nebo tím procházet znovu, ale můžeme vzít to nové a začít pracovat na tom nově. Dalo by se říct, že ve chvíli, kdy změníme názor, opravdu jako ze srdce, že to máme odžité a třeba se nám to neosvědčilo, to, kam sami sebe jsme dovedli s tím předchozím názorem, tak v tu chvíli se nám vlastně otvírá svoboda. A té je možné úplně všechno. Ale kdybychom lpěli na tom starém, tak vlastně neustále budeme jenom v těch myšlenkách, ale ono to prostě je blbý, nejde to, co by si o mě kdo pomyslel, že najednou dělám něco jiného a tak dále a tak dále. Možná to důvěrně známe. Ale tady je možná dobré si zapamatovat tu krásnou větu odložit vyžitou minulost a začít od nuly. No, paráda, tak do třetice, tady někde ke konci, tak třeba tady. Neviditelný svět, který nazýváme smrtí, jsme ve skutečnosti my osobně ve strachu před životem. A potom bych se taky mohla podepsat. To je o tom, teda já tohle, co Vladimír Kafka napsal, chápu jako, že se bojíme žít,
Bojíme se smrti, ale tak moc, že se zároveň bojíme žít. Bojíme se těch konců, a to platí i celkově, i o těch všech různých životních situací, že se tak moc bojíme té změny, i třeba toho, že změníme názor, protože to je vlastně taky taková malá transformace a malá smrt. Když něco odložíme a jdeme dál bez toho břemene, toho nefunkčního, nefungujícího, odžitého. Neviditelný svět, který nazýváme smrtí, jsme ve skutečnosti my osobně ve strachu před životem. No. Ještě k tomu asi zkusím něco. Tady. Všichni žijeme uvnitř lásky. V neštěstí nebo opuštěnosti se ocitáme jenom tehdy, když této lásce překážíme, nebo když ji ignorujeme. To bych dala do souvislosti s tím strachem. Z toho života. Když lásce překážíme, když překážíme i tomu životu, tak se ocitáme právě v tom strachu, v té opuštěnosti, v té nefunkčnosti života. A všechno to je o tom, že se tomu máme otevřít. Že máme přijmout to, že někdy je dobře přestat na něčem lpět, na tom životě, a i když si ho dáme do uvozovek. A představíme si pod tím třeba tu svoji současnou životní situaci. Ve chvíli, kdy ji překážíme nebo ignorujeme tu budoucnost, nebo ji máme tak pevně nalinkovanou, že tam prostě není žádný prostor pro něco nového, i kdyby nám to klepalo na dveře, tak tomu neotevřeme, tak v tu chvíli se dostáváme do té opuštěnosti a do toho neštěstí. Takže řekněme, nepřekážejme životu, neignorujme život a podívejme se do mapy své duše, protože tam vlastně všechno máme, i včetně těch změn, té vůle k těm změnám. Já věřím tomu, že nás život ani ta naše duše nenalinkovala jenom jedním směrem, aby to, co jsme se naučili, kdysi dávno jsme praktikovali celý život. Že tam je spousta křižovatek, spousta prostoru, abychom zvedli hlavu, podívali se doleva, doprava, a to i tehdy, když jsme za celý život naučeni se dívat jenom dopředu nebo dozadu. Takže doufám, že jste si z toho něco málo vzali, a já děkuju téhle knížce a přeju vám, ať se máte co nejkrásněji.